Prezentace našeho státu je v současné době nepřehledná. To přináší řadu problémů a rizik. Proto se všechna loga a grafika nově slučují do jedné vizuální identity. Toto je logo, které bude sloužit nám, všem. Podvodníci se nás často snaží obelhat tím, že se vydávají za stát, což je při tolika různých identitách jednoduché. Díky společnému logu odteď víme, že s námi mluví úřady a ne podvodník. Nejde jen o bezpečnost, ale také o úspory. Vizuální identita státních organizací se jednou za čas obměňuje. Máme jich desítky a přijde nás to draho. Když to uděláme jednou a pro všechny, ušetříme spoustu peněz i času. A proč nepoužijeme státní symboly? S těmi to není tak jednoduché. Jejich použití jako logo by totiž bylo nezákonné. A takhle nově vypadá sjednocená prezentace Česka. A teď už víte, kdy s vámi komunikuje stát.